dlouho jsem chtěla. Já jsem nechtěla. Ale jako 2-2, to je dobrý. To je dobrý, když jsem. Tratí hora. Au. Tyhle jo, teď to je v pohodě úplně, víš co, na půl jsme stejně kaťák, tak ať se nejezdí a od osmi tam, hele, hele. Aby to bylo starší. Hele, tak se podívej, to já můžu dát tak. Takový chytrý balony jsem tam, ty krás! Takový chytrý balony jsem tam dával. Ano! Ano, to už je po několikátý! Vojto! Vojto, měl si hromadu prostoru na přetažení! Dobře, ale, dobře Vojta, výborně. Dobře, Pavle, dobře. Výborně, výborně. Brzeni, sestuj to. Saj. Dobře, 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 dobře
Rádio, naraž si, prosím tě, jednou si naraž. Ne, chodíš na kůlo. Pak se divíš, že se ti něco stane, vole. Jednou si to naraž. Thank you.
Řekni ze zadu. Máme. Vojto, Vojto. Dobře, nadej si. Dobře. Thank you.
Výborně, Vojta bojuje, furt! Nevadí, jo! Pojďte mu, ale kluci, když stojíte. Hádna zprava. Kus luky. Faule! Oni se tam do něj naváželi.